Vítáme vás u dalšího dílu seriálu Trénuj s Akinu. Dnes si povíme, jak pejska navyknout na jízdu jinými dopravními prostředky nežli autem. My jsme pro trénink zvolili metro, vybrat si však můžete i mezi autobusem, vlakem či tramvají. Postup bude stejný. Pro nácvik doporučujeme vybrat si hodinu mimo dopravní špičku. Čím méně lidí a ruchu kolem vás bude, tím lépe se na vás bude váš pejsek soustředit. Před jízdou si zjistěte, jaká pravidla dopravce pro přepravu psů stanovuje. Pro jízdu metrem nám postačí obojek, vodítko a náhubek. Pro nácvik si však přibalíme i hromadu oblíbených pamlsků. Nejprve se s pejskem zastavíme na zastávce. Už na samotné zastávce je pro pejska spousta nových pachů, ruchů a věmů. My však potřebujeme, aby se pejsek soustředil na nás. Proto si zde procvičíme pár základních povelů, které pejsek bez problému zvládá. A za jeho pozornost ho odměníme. Když získáme pejskovou pozornost a vidíme, že ho okolní ruch nestresuje, v klidu přijdeme k soupravě a nastoupíme. I hned po nastoupení pejska odměníme a dopřejeme mu čas, aby se mohl s novým prostředím seznámit. Pejska za jeho statečnost chválíme a odměňujeme. Pokud se náš pejsek bude cítit dobře, můžeme mu dát povel sedni či lehni. Na vystupování se připravíme dostatečně předem. Po otevření dveří vycházíme spolu s pejskem na povel k noze. Následně pejska pochválíme, odměníme a pokud je prostor a pejsek má chuť, můžeme si s ním i za odměnu pohrát. Nezapomeňte! Před cestou si zjistěte, jaká pravidla dopravce pro převoz zvířat stanovuje a zbalte si vše potřebné. Do MHD i do auta by pejsek měl jít vyvenčený. Vždy dopřejte pejskovi dostatek času na trénink i na zvyknutí si na nový prostor. Na psa nikdy netlačte a nechte ho, ať si sám zvolí tempo učení. Po celou cestu psa sledujte a nedovolte mu obtěžování ostatních. Děkujeme za zhlédnutí.